Deník skladníka, idiot. Jsem obyčejný, jednoduchý, zmatený a zabedněný člověk jako každý. Vlastně jsem ten typ člověka, kterého prezident označuje slovem idiot. Nerozumím ničemu a dalším věcem a existují dokonce věci, na které nemám vůbec žádný názor. A celý život se děsím chvíle, kdy se na to všechno přijde. Skladníkem jsem přestal být přesně den poté, co jsem přišel domů z práce v 10 večer místo v 5. Jel jsem tehdy non-stop 12, 13, 14, 15 i 16, už nevím kolikátej den. Protože první skladník měl dovču. Dovlekl jsem se tedy domů, dokonce s dvěma kytkama a nepochodil jsem. Chudák manželka měla jedno plačící dítě v náručí, druhé pimprle si v leže v koupelně čůralo na břicho. Práce je ti přednější než rodina. Jak to děláš, že to nestíháš? Co tam děláš? Tak asi musíš víc makat, nebo já nevím. Byl jsem příliš skoprnělý a taky urvaný, abych řekl nahlas, že co neudělám ten den, zůstane mi pochopitelně na další plus ještě nové. A že i jednodenní zkus může mít nedozírné následky, v podobě zasekané rampy, kdy přijede kamion s 9 paletama a ty prostě není kam dát. Nepočítaje s předvídatelnými nepředvídatelnostmi, jako několik rozlitých lahví olivového oleje v hlavní uličce skladu. Šířka uličky je vyměřená přesně na šíři jedné palety, tudíž jsem jí byl nucen na dobrou půl hodinku zablokovat. Za dobu mého divokého skladničení to naštěstí odnesly jen ty oleje a několik sklenic instantní kávy. Je s podivem, že když necháte několik dní na zemi rozsypané kafe, vytvoří se na místě hnědá krusta, kterou nedostanete dolů ani několikerým snažením fundovaného čističe. Zrovna když jsem klečel na zemi s hadrem, mycí stroj selhal, hodná pokladní Lenka 45 prsa 5 se přiřítila, že se jen protáhne, vykřiknuvší: jo, to jsem vás chtěla poprosit. Zmlkne, protože ji uštědřím pravý zoolandrovský ledový pohled idiotského skladníka v idiotské firemní skladnické blůzičce. Jaké šílenství mě v životě ještě čeká? Na mobilu si pustím hudbu z přeletu přes kukačí hnízdo, abych to trochu odlehčil, a jdu vyčistit mycí stroj od olivového oleje. Pak si dávám na rampě s bodyguardem Štefanem zasloužené kafe a cigáro a kolem se trousí na cigáro i naše učnice. Pane skladník, my v práci nesmíme, že to na nás neřeknete panu Rittnerovi. Šestery legíny, všechny černé. Když za mě vyčistíte flaškomat, tak neřeknu. Vzpomenu si na vesničku střediskovou a nakloním se ke Štefanovi. Ty legíny, to je hezká móda, viď? Štefan nesklame a odpoví mi stejně: jo, to jo. A svět je zase na chvilku snesitelný. Ve své pokročilé idiocii jsem dokonce zašel tak daleko, že jsem zaplatil jednomu vykutálenému indickému svámímu, aby za mne nahlédl do budoucnosti. Sdělil mi, že zemřu ve věku požehnaných 78 let. Naštěstí se ukázalo, že si celé proroctví vycucal z prstu, jinak by mne čekalo ještě celých dlouhých 37 let, během kterých bych se usilovně a cílevědomě věnoval činnostem, o nich bych byl přesvědčen, že zkrátí tuto dobu na nutné minimum. Jsem trochu nihilistou, trochu bokononistou, ale hlavně jsem a zůstávám.